Nyní bych vám ukázala, jaké pomůcky budeme na kurzu potřebovat. Na čištění je to technický líh a nějaká papírová utěrka nebo ubrousek, vodu a hadřík na utírání štětce, nějakou nádobku na míchání barev, potom to jsou dva štětce na akrylové barvy číslo 1, číslo 3, tenká fixa, ideálně černá. Já tady mám Mikron, Pigmu Mikron Sakuru, ale můžete použít i jinou fixu. Důležité je, aby držela na porcelánu nebo na skle, což každá fixa neumí. Potom obyčejnou tušku, gumu, pravítko, nůžky. Dále budeme potřebovat akrylové barvy nebo tempery. Pokud máte doma, stačí tempery. Blok se čtvrtkami nebo čtvrtky, obyčejný papír, dále barvy na porcelán, na sklo a potom už výrobky, na které budete přímo malovat. Já budu první tři motivy malovat na sklenice od svíček, takže budu potřebovat tři sklenice od svíček průhledné. Pokud si chcete malování zjednodušit, doporučuji začít právě průhledným sklem a potom už nějakou větší nádobu, vázu, na kterou budeme malovat tu finální kompozici všech tří přátel zimy. Všechny ty pomůcky máte i sepsané v dokumentu v PDF, který je jako příloha tohoto kurzu. Barvy na porcelán a na sklo, které budeme používat, se dají vzájemně míchat. Jsou to Pebeo porcelán 150 a Pebeo Vitrea 160. A to číslo znamená, na jakou teplotu potom barvy musíme zapéct troubě, aby byly trvanlivé. Jenom pozor, tyhle barvy nejsou vhodné pro styk s potravinami. Pokud byste si tedy chtěli namalovat třeba sklenici, ze které budete chtít pít, nezapomeňte nechat část volnou u okraje, zhruba 2 cm, aby kde se budete dotýkat sklenice ústy, nebyla ta barva, nebyla ta malba. A výrobek necháme 24 hodin zaschnout při pokojové teplotě a potom vezmeme nějaký pekáč, můžeme i vyložit pečícím papírem a výrobky tam naskládáme. A potom už dáme do trouby, předehřáté na 160 stupňů a necháme je tam 40 minut. Potom troubu vypneme a necháme ji vychladnout. A potom už výrobek můžete mít v ruce klasickým přípravkem na nádobí, houbičkou, ale pozor, nepoužívat drátěnku, aby se barvy nepoškodily.